Branko, jdete všichni zpátky v montáně, zase z naší zvířecí smečku, protože jak jinak. Hele, sorry, že to tak trvalo. Poslední dobou totiž tady je takový absolutně neuvěřitelný vedro, že se mě sotva chtělo stávat z postele. Na to, že ještě abych lovil kultisty v montáně, ale ono to nepočká, co si budeme nalhávat. Takže jenom pokud to dneska bude něco kratší, tak se omlouvám, ale jak se s tím poprme. Hele, normálně Ubisoft maká. Kde to je? Ubisoft maká, oni pořád přidávají nový a nový hračky. Přidali novou baseballovku. Už se mi ji podařilo odemknout. A podívejte se na ní. Kde pak je holka jedna? Podívejte se na to, jo. Ona to je varianta pálky, která má šrouby, nebo co to je. Jenže místo šroubu má lidský zuby v sobě zaražený. A upřímně přijde mě to jako něco, co byste našli v Silent Hillu. Je to až morbidně děsivý. Ono, jak říkám, nebo jak jsem několikrát říkal v minulosti, tak cokoliv v hororech, samozřejmě co má co dočinění se zubama, je pro mě poměrně, řekněme, velká stopka. Takže, tohle je jedna zbraň, který si moc teda nevážím. Ale tak, rozšířený arzenál asi není úplně odvěceno, ne? Ale, já na to rád už vždycky s úsměvem. Jinak, trošku jsem vytunil AKčko, protože, hele, klasika je klasika, ale nikdo neříká, že klasiku nemůžete i trošku vylepšit. Takže hodil jsem tam kolimátor, hodil jsem tam tlumič, uvidíme. Můj takový malý problém totiž je, že všechny ty tlumené zbraně zní úplně stejně, jo. Že trošku to z nich potom bude ten požitek. Podívejte se na ně. Šmejdíři. Jo, takže proto nerád moc ve hrách používám tlumiče, protože málo her má podle mě ty tlumiče uspokojící, ale tak člověk to musí zkusit, že jo? Řekl ten chlápek na Redditu, potom vzal heroin a je teďka závislej. OK. Pokud o tom nevíte, tak to byl takový příběh. Chlápek přišel na Reddit, řekl, že zkusí heroin, ale že v žádném případě se nestane závislej. Teďka je závislej, no. OK. To znamená, hele, 23 bodů, to není málo. My jsme toho se strajkem minule napáchali docela hodně, no. Musím říct, že ten co-op ve Far Cry 5 se není vůbec špatný. Je to tu na zábavy a Ubisoft je poměrně tak trošku šílený, že už ho nehodili do té 4 a 3. Protože stojí to za to. Hele, kde je to, co mě dá munici? Tohle. Samopaly brokovnice. Víc předmětů. Pistole a chladné zbraně. Šípy. Pušky to znamená, jo, to znamená i útoční pušky, dobře. Hele, pak na munici, jak taktický, tak ten na ty pušky. Jo, ono to nebude úplně od věci. Rychlejší nabíjení nemám rád, ono to většinou jenom zrychlí ty animace a vypadá to potom poměrně ohyzně. Jako kdyby chlapík byl nafetovaný. A jinak zatím to asi můžeme nechat. To ono přece jenom. Mohlo by se nám dařit líp, potom žádná, ale myslím, že i tak to nebylo nejhorší, no ne? Hele, já když jsem na to tak koukal, kde ono to je? Já když jsem na to člověče tak koukal, tak když se podíváte vpravo dolů, tak my jsme tady napáchali poměrně velkou paseku na to, jak tady nejsme ani tak dlouho. To znamená, hele, tohle je Nixon, ne ten bývalý prezident, ale Clutch Nixon. Tohle je vedlejšák, dobře, tohle je Clutch Nixon. Nixon, Ježíši Kriste, ten je taky všude. A Skyler, OK. Mohli bychom naštít Hurka, co je na to? Adelaide, ta je ve třetím regionu, že jo? Já jsem úplně zapomněl na broskvičku. Tak jo, jo a tady je potom Martoš. No, tak proč ne? To zní jako zábava. Já jsem vůbec nečekal právě, že to asi dává to kompletní smysl. Ale já jsem původně právě, nečekal, že verbování těch spolubojovníků budou mise jako takový. Nevím, proč bych to nečekal, protože to je něco, co by nečekal člověk, který hraje videohry poprvé. Když to, já jsem samozřejmě nejlepší hráč videoher na české YouTube scéně, takže jsem tak trošku podcenil sám sebe. Ale dobře.
Není vůbec problém. Tohle mě připomíná to vlakový nádraží, kde jsme zachránili našeho Méďu. A podívejte se na něj. Plnej života. Rozdíl ode mě. Víte co? Já upřímně závidím tím zvířatům, jo. Oni mají kůži. Oni mají kožich, spíš teda kůži máme i my lidi. Ale oni mají kožich, ale jelikož příroda k ním nebyla absolutní bastard, tak jim ten kožich vymyslela tak, že jim pořád kvalitně ventiluje a větrá vzduch, tím pádem jim není, řekněme, zmrzačující horko i potom v létě. Když to my lidi, my máme malou blbou kůži a připadám si jako kdybych byl v sedmi kruzích pekla. Sorry jo, sorry pokud budu trošku méně energetický, ale já předchozí léta jsem to nějak trpěl, ale teďka ani ještě léto není. Ale to na mě nějak působí, no. Já jsem si vždycky dělal srandu z Barneyho právě. Protože on vždycky říkal, jak na něj bylo moc velký vedro na to, aby s náma hrál videohry. Ale popravdě nevím, jestli ve mně přepadla nějaká pojistka, jestli ve mně splanula nějaká horko netolerantní jiskra. Ale letos teda, letos mě to hezky kosí. Já jsem si říkal, co to zase za rámus. To je hrozný. Člověk nemá ani chvilku klidu pro sebe. Kdo by to byl čekal? Že největším protiv... Aha, ono to je to místo, proto mě toto připomínalo. Vzpomyslím, že tady jsme našli Méďu, tak vidíte to. Tak Tomík má ještě fotografickou paměť. Ale kdo by to byl čekal, že největší nepřítel nebude ani to horko? Blbý klády v blbým rybníku, v blbý řece? Já ani nevím, co to je zač popravdě. Tak pojď, chlapče. No jo, jeden chlapec vzadu, jeden chlapec až moc vepředu. Hele. Takhle, já neříkám, že to je nejlepší nápad. Ale bando, definitivně to je nápad. A víte co? Občas, když člověk riskne, tak přijde většinou všechno. Ale to malým procentě případů, to za to bude stát. Tak bacha, medvídátko. Když říkám bacha, tak to neznamená, že mě máš hnedka vjet pod rotor, ty osle. Ježiš, tak počkejte. Ježiš, Krista. Ježiš, dobrý bože. OK. Já bych rád řekl, že to nejtěžší mám za sebou. Ale podle mě ještě těžší bude potom vysvětlovat hůrkovým, že jim to naperu do baráku, víte? Yep. Tak to je něco, za co se lahvinkou dobrý vyzralý. Kocky jen tak neomluvíte. Takhle jsem spal včera večer, když jsem se rozplácnul na lině. Potom, co i prostě radla se na mě lepily. Víte co, upřímně, ať už přijde ta nukleární zima. Já ji začínám víc a víc každým rokem vítat s otevřenou náručí. Já tuhle hru nechápu. Když se na to podíváte, tak to vypadá jako absolutně mohutný region, absolutně mohutná horská chata. Potom k tomu přijde, to je to taková malá kadibouda. To je hrozný normálně, ta klamavá reklama je dneska na každém kroku. Vy, cheeseburgere, tvý jméno má s klamavou reklamou hodně společného. Tak jo no, Hurkovic, jste doma? Haló? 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 Get over here. You're that crazy fool what been putting toe to Peggy ass, hey? To je na mě nebo na synáčka? Víte co? Jo, já myslím, že kdokoliv, než když dostane americké občanství, tak jeden z předpokladů musí být nainstalovaný minomet na dvorku, připravený na jakýkoliv antiamerický, antipatriotický, komunistický invaze. Víte co? Amerika totiž zabila satiru. Jo. Já jsem se začal jako zajímat o to americký dění a tak v posledních pár letech díky kvůli jejich politické situaci. A musím říct, že Amerika totálně zabila satiru, protože to, co jste kdysi viděli jenom právě v různých satirických, sardonických a komedických show, je teďka realita a komici už nevědí, do čeho hrábnout, protože realita jim vzala všechno jejich práci. Si mysleli Američani, že imigranti jim vezmou práci, nakonec ji vezmou úplně sami. Že, pane Hurku?
You a registered voter? A je to tady. Doesn't matter. I need help of a different sort. Let's get to the point. You see that steaming pile of disappointment over there praying? Uvidím sebe. That's my loin fruit, Hurt Jr. Dumber than a coal bucket. He takes after his mama. Stupid sumbitch went and lost my campaign truck, Nancy. So named after the greatest first lady to ever serve this fine country, of course. Ježiši, on tenhle magure kandidát. Now seeing as you're on my land and I didn't kill you, even though it's well within my rights as a red-blooded American gun owner, I say you owe me. Help numbnuts get my truck back so I can start focusing on my campaign again. Okay, Kapitáne Ameriko. Someone's here to help you. Try not to fuck it up. Ago, make America great again. MAGA, MAGA. Donald Trump 2020. Ježíši Kriste, někdo mě dostaňte z tohle šílenýho světa. Já se tady připadám, jako kdybych byl mezi bandou magorů a teď se nebavím o těch kultistech. Víte co? On ten medvěd s cukrovkou. Bude to nejnormálnější široko daleko. No tak dobrá. Tak synáček zase dělá neplechu, jo. Tak počkejte. To bude deník, co? Jo. Nákladák jeho otce. 60 metrů. Aha. A vidíte. A já bych jsem doufal, že se sem nebudeme muset nikdy v životě vracet. To ne já, to demokrati. Joha, ty jsi tady. Pěkný raketomet, chlapče. I když nevím, jestli to je raketomet nebo roura od hajzlíku. Hey man, I'm sorry. I don't want to go on assuming nobody's gender or nothing. I mean, I don't mean no disrespect. I just call all my homies dude or bro or man, you know, regardless of vegetalia. A to si lidi stěžovali, že Far Cry 5 není dostatečně politická, vážení. Have we met before? Dang man, my prayers have been answered. I got a direct line to that sweet little monkey god whose heart hangs in heaven. Well, I guess since you're an angel working here on Earth, the Monkey King, that you already know I gotta get my daddy's truck back. I mean, he's real butt sore. But if we get it back, he'll let me sleep in my bed again. And I gotta tell you, man, it's getting real cold outside. Never mind them wood ticks crawling all up in my junk. Ale Hurku, včera večer jsem uvažoval, že půjdu spát na balkon, takže já bych to docela uvítal. Help me get my daddy's truck back. Upřímně, já ti něco povím, jo. Já ti něco povím, dost, Hurku. Co je moc, to je příliš. Co za normálního člověka, totiž pije McHelen. Takže normální, respektovatelný Američan. Pije jedině Bud Light. To ne já, to Obama. Jedem, Hurku. To je ono. To jsou tony. A on se nemodlí, není ti to k ničemu. Ježíšek seré na republikány. To je Američan jak poleno. Sedí v autě a v pravý ruce drží bouchačka a levý drží volant. When I tried to join them, I mean, it just seemed like a good idea. I mean, they had all these guns, food, fine-ass females, and I mean, those are three things that I'm really all about. I mean, it seemed like one big party over there, you know? So I says, hey, Migos, where do I sign up? He said, sign up right here, friend. Then, Kamarade Hurku. All their dang rules, man. No fornicating. Turns out that means fucking. No alcohol and no wild out and partying, man. No thank you. So I got the. To je americký průjem zase tohle. Out of there, man. Unfortunately, though, I forgot my daddy's truck. Mě to nepřekvapuje, kamaráde. Mě to nepřekvapuje. Gotta get that truck. You don't gotta worry about a thing, man. I got a 9-step plan. Ale já mám taky plán. Já tam naběhnu všechno, vystřílím auto, vezmu a jdu zpátky. Tvůj plán si strč klidně na záda. Ježiši! Co děláš? Ty jezdíš ještě hůř než Strike v minulý epizodě. Ruku, já tě neposlouchám, jo. Protože, jo, ježiši, nemusíš tady oholit všechny stromy. Zajímalo by mě proč, Hurku, skutku by mě zajímalo proč.
working out well lately. Ever since he started running for office, he's been coming down on me real hard. Absolutně si nedovedu představit, proč normálně nemám ani nejmenší šajnu. Firearms. When we get hell yeah, brother. You're gonna be real impressed, dude. She's gonna love me so much, and then my mom's gonna have to try to love me more. Aktuálně tě nenávidím já, na to, že tvůj táta. Ježiši Kriste, může to toho člověka někdo umlčet? To je horší než Wolf, já přísám Bohu. A Wolf je teda jiná liga. Prosím, puste mě ven. Puste mě ven z toho blázince. Okej, horský ticho. Není nic lepšího, to vám povím. To je ten auták? Já jenom hurku, jestli totiž jezdíš v sektářském pick-upu. Tak máš jiný problémy, než jsem čekal. Ale dobře. Hele, já mám nový tlumený AKčko, mě to nedělá problém. Takhle, tlumený AKčko, kor, v mém případě nezjišťuje, že, takhle, nezaručuje, že to nedopadne jako když slon vběhne do prodejny porcelánu. Ale víte co? Upřímně to zkusíme, jo? Vrhací nože. Vrhací lopaty. A brokovnice bude vrhat oheň. Tak jo. Ale jenom když na to dojde. Když ne, tak se o to postaráme hezky tiše. A sakra. Bacha, bacha medvídátko. Chlápek tam je velký drsňák, víš? Že by? Já jsem chtěl říct, že to tudy moc asi nepůjde, ale jak tak koukám. Tak, lano modrý. Jako naděje. Nevím, proč je naděje modrá, jen tak mě to napadlo. Pšššt. Teď přichází ten dramatický moment. Se mě líbí, jak nikomu to není podezřelý. Tak tolika k tomu, no. Jsem rád, že všichni si uvědomujou, že žijeme v šíleném světě. A i hejno medvědů a psů. Není nic, co by bylo mimo normu. Jak říkám. Satyra a šílenství, to jsou koncepty, co už neexistují. Hej kamaráde, vstávej! Asi bychom ti měli sehnat inzulín, co? Nebo dietního lososa. Vstávej medvídátko, my ještě máme... Hej díky! My ještě máme spoustu věcí na práci. Bumre, ty jsi šikola docela. Už nikdy v životě tohle slovo neříkej, hurku, jo? To je jako to, to je jako Henry ve Firewatchi. Ježiš, tak proč jsme tam nemohli dojet? Unese tě to? Já tě nevím, hurku. Nechceš se radši sednout na tom raketometu, nechceš si z něj udělat takový improvizovaný bob? A ne, tak tam pozdravuj! To je hrozný. Čemu jsem se to zase upsal? Ne! A já jsem ještě nechtěl dolů, no, ale osud pro nás měl jiný plány země. Hurku, jestli nezavřeš hubu, tak tě praším do chámobodu. Okej. Okay. Ještě níž, jo? Tak proč jsme tam nejeli rovnou? Já vím proč. Protože proč to dělat jednoduše, když to jde složitě, že jo? Věk před krásou. Co pak cheeseburger, chceš se taky svíst? Hurku, já přísahám bohu. Já myslím, že radši vy dva to vemte okolo, že to bude lepší. Takže hurka to ještě uneseno, ale 60-kilovýho medvěda, nevím. Mlč. Hurku, seriózně mlč. Já mám jenom jedny nervy. A jejich vytrvalost je poměrně zredukována aktuálním vedrem a teplníma podmínkama. Tak co bude, chlape? Hele, jestli jsme se ztratili... Teď co ale z důlu? Bože! Prosím!
Dva idioti v lese a pes a medvěd k tomu. Hej, Hurku, víš, že tam jsou kultisti vlevo dole, jo? Jako tady někde ten tvůj auťák, jo? Jak baseballový karty, já jsem tady pro auťák. Troška hygieny neuškodí. Pamatujte, děcka, hygiena není volitelná. To je ten nejlepší tip, který ode mě kdy v životě uslyšíte. Tenhle je zadarmo, nemusíte děkovat. I tohle bylo zadarmo. Ale za to už se neděkuje. Já to miluju. Já to prostě a jednoduše miluju. Co se na tom dá nemilovat? Upřímně. No tak. Asi jedna věc by mě napadala, no ale tak. Musíme hledat. Proč mě to nepřekapuje? Musíme hledat přeci to pozitivní, no ne? Tam je ten auťák! Lepejši. No! Neříkaj ti blesku náhodou? Protože takhle rychlý reakce jsem ještě v životě neviděl. Ježíši, mohl bys být ticho! Já přísahám bohu. Hurku, jestli toho okamžitě nenecháš, tak ještě uvidíš, já s tebou tak strašně zatočím. Jestli jsi nevšim, tak máme tady problémy. Dokud přísahám bohu. Nech toho! Hned to je o něco lepší. Tak jedem no, nemůžu jít prostě sem, mě to vyhuje líp popravdě. Děkuju, upřímně děkuju. Ani jsem to nečekal. Protože ono to není moc americký respektovat názory ostatních, víte? Tak jedem ty magore, tak jedem. Tady máš pivko. To ti říct? To je jedna věc, co ti schvaluju, protože... Víš co? Proč ne? Když žiješ kultem zarostlý zemi, zalezlý prolezlý zemi, tak aspoň to pivko za volantem si můžeš dopřát, no ne? A jo, ono to tlumený AKčko není tak špatný. Jaký opič králi? Jediná opice seš ty? To jsou CCR, ne tohle? Víte co, ona ta hudba všechno dělá, ale lepší. Hurku, já nemám dobrý úhel. Jestli chceš přežít, tak budeme muset trošku spolupracovat. Mohl bys dát ten kvér stranou? O to jsem tady já. Mně bude stačit, když se budeš soustředit na to, aby jsme se nevymleli, kamaráde. O zbytek se já postarám. Neříkám, že to bude lehký. Hele, mám novou přírodní rudu kamufláž na AKáčku, všimli jste si? Bože. Takhle to Hurku většinou chodí, když ti do ní střílí obrovským kalibrem. Ach, tohle asi trošku moje vina, no. Já jsem říkal, že to budu mít pod kontrolou a nakonec jsem to pod kontrolou neměl. Ale tak toho odchodí celý můj život. Ale rozhodl jsem se to přece jenom zkusit za tím kulometem. Necítím se o nic bezpečnějc, ale tak ono se říká... Ježiše Krista! Ono se říká, že nejlepší obranou je útok, no ne? Tak to říkal Napoleon, než prohrál Waterloo. Prosím, dostaňte mě odsaď. Já ani nevím, kde začít s takovýhlema lidma. Problém je, že to není satyra, to je to. Problém je, že tohle je krutá realita. Neházím všechny do jednoho pytle. Ale taky neříkám, že Hurk je právě jedinělý případ.
Clancy's back. I got her back. Your son. Bože, já na vás nenávidím úplně všechno. Všechno, co vy stělesňujete, já absolutně nenávidím. What just happened? I thought you would be proud of me, Daddy. I helped rescue your truck from the Peggy's and everything. Junior, all you proved was that you can't look. What on the Monkey King's green earth is that? To jsou ty americké autáky. Jo, kdyby to byla německá umělecká záležitost, kdyby to byl výtvor německého inženýrství, tak do toho můžete střelit raketometem a nic se nestane. Ale hnedka, co máte americký šun, tak střelíte dvakrát do pneumatiky a celý svět je v plamenech. Well, Deputy, you kept your word. You know, I did some thinking while you were gone. This whole Senate run is too much for me to handle on my own. Oh, you give a hole. I'm in need of a campaign manager, and nah. You're just the kind of go-getter I need. Já jsem říkal, že mi řeknete, že s tím seknete, ne, že mě chcete do tohohle naverbovat. Take Junior with you wherever you go. Ani náhodou. So I don't have to hear him praying to that goddamn Monkey King no more. Second task is, let me think on it a bit. A to je dobrý, nemusíte. Vy dva tady, klidně zůstaňte. Brána k bráně se dá. Dobrý bože na nebesích. No tak jo. Počkejte, Windows mě právě hlásí, že má málo místa na disku, tak to čekneme. 94 MB na disku C. To asi není moc dobrý, co? Třeba se to celý nesesype. Hned to je lepší. Proč mám takový pocit, že nás dousí do věc navštívit? A ještě ten ukazatel není úplně plný. Ale mám pocit, že hned tak plný bude. Tak nastane zkáza. Ale ne pro mě. OK. Slyším, že už se tam zase pozdálí střílí. Mimochodem, kde si můžu vzít nějaký to auto, protože já minule jsme... Ježiši Kriste! Hej! Pane Hurk! Demokrati vám toto je podpálili. Ale já minule, když jsme hráli se Strikem, tak jsem koupil auto za 7000, že jo, tak bych ho rád použil. Pitomci. Jen běžte. Já myslím, že Drapmanovi se s váma moc párat nebudou, vy idioti. Já nespolupracuji s žádným Hurkem, jo. Dači, tohle jsou spekulace, které okamžitě musíme tipnout. Než se vymknu z kontroly, jako lesní požár. Ups. No co, někdo bude mít večeři. Víte co, musíte ve všem hledat. To nejlepší. Pokud to nejsou Drapmanovi, protože tam žádný nejlepší není. OK. Hele. Kde byl ten vedlejšák? No, tak jo, to by možná i šlo. Protože to by nás potom mělo přehoupnout na poslední úroveň. A pokud se nepletu, tak samozřejmě dosažení poslední úrovně v regionu má poměrně, řekněme, očividné následky. Ale taky by to mělo odemknout nový zbraně. Konkrétně, pokud se nepletu, tak další na seznamu je Spas 12, moje italská milenka. Tak jo. Zdravíčko. Někdo tady prý má nějakou robotu? Nepletuli se? Mimochodem. To je nový samopal. Má strašně pěknou animace nabíjení. Líbí se mně, jak trošku ho nakloní. Kolmo. Nebo ne kolmo, ale jak trošku diagonálně ho nakloní, než vyhodí ten zásobník. Jo, tak jako tahle zbraň není žádná novinka, to bylo už ve Far Cry 4, ale je pěkný mít zpátky. Proč ne? Eli's got some conservation woman working on how to handle the judges. Haven't heard from her in a while. We should probably go and see how she's doing. To zní popravdě, jako je poměrně klidná, pohodová robota. To je ten úkol? Ne, to definitivně není ten úkol, OK.
Já jenom, aby jsme byli na stejné notě, víte? 380 metrů. Jo? Ne, to je tohle. Počkejte. Jacob's got a whole process. Já nechci říkat, že jsem... Aha. Já jsem nechtěl říkat, že jsem zmaten, ale... Absolutně jsem netušil, která bě. Ježíši Kriste, no dobrých nebesích. No, to vám za to fakticky seriózně stálo. Teď to zase někdo bude muset uklízet, že jo? A já to nebudu, to vám povídám na rovinu. No, jsem tady. Ježíši. Proč vždycky dneska, když slezu dolů, tak ten daný člověk vleze nahoru, anebo naopak? Si píš? Díky. Debatovatelný. S dovolením tohle křesťanský stream, takhle tady nemluvíme. I want to set up a little welcome party when they come through the front gates. We're gonna blow those trucks sky high so they'll never use them again. To by neměl být problém. Can't let them get away. To zní poměrně docela jako i oddychová aktivita. Jenom nevím, jak dopadne to auto, co tady stojí. Ne, to bylo jenom štěstí, kamaráde. Všechno, co já dělám v mém životě, je jenom čistý štěstí a nic jinýho. Tak jo, já jsem ready. Já toho moc nepotřebuju. Tačí pár proximitních výbušnin. Připravený medvídátko, připravený pejsek. A víte co? Mejdan může začít. Tak pojďte. Jo, taky nabitej kulomet 50. kalibru neuškodí. Ani netuši, která bě. Život je fajn. Řídíte jako pražáci. Což je vtipný, protože já absolutně netuším, jak pražáci říděj. Jak říkám, oddychová aktivitka. Není nic lepšího, než troška relaxu. Moje. Příště něco těžšího, prosím. Asi bych se neměl moc vytahovat, protože pícha předchází držkopád. Dobře. Jsem rád, že se nám tady odemykají další možnosti. Taylor Kohrsová, to mě ani neříká nic to jméno. Larry, to je šílený vědec. Zip Kupka, to jsem zaslechl, ale taky netuším, kdo to je. A tady je potom Martoš, no tak je ono. Co jsou ty kartičky? Jo, tak můžeme jít potom příště očeknout doktorku. Ježiši Kriste, to je taky sedmý kruh pekla. Ale dneska už to tipneme, protože já nemůžu. Já fyzicky a mentálně nemůžu. Prosím, ať už je zima. Prosím, ať už je zase zima. Jak jsem psal v těch aktivitách. Na YouTube. Buďte se přestěhuju na severní pól. Nebudu dát Astorova srdce. Oboje je chladný víc než dost. Díky za sledování. Uslyšíme se příště. Kde napácháme určitě zase nějakou paseku. O tom pochyb nebude.